Jelikož jsem v minulém videu zapomněl na konci videa zmínit členy, za což se vám ještě jednou omlouvám, což je jedna z výhod členství, tak to vynahrazuju tady. Na začátku tady tohohle videa. Děkuju moc všem členům, opravdu moc, zvlášť Semi, Heynope D4XD, Marvy Manic, Jiří Galeštok a Vincent. Jste opravdu chábři a ještě jednou se omlouvám. Teď si užijte video. Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Mars Corporation, aby vám přinesl další už nám známé informace ohledně očekávaného třetího pokračování Little Nightmares. Tarsier Studio se nepodílí na vývoji této hry, to víme, tudíž nám noví tvůrci během jednoho interview prozrazují nová tajemství. Figurka obrovského mimina je už v prodeji, Little Nightmares série vyjde i na mobil. Wow, 12.12. to dropne, tak si to vemte. Máme první demo záběry přímo ze hry, a co hlavně, vyšel jakýsi podcast nebo audiokniha nebo co to vlastně je. Teď, když už ze mě ta částečná skeptičnost ohledně Little Nightmares 3 opadla, můžeme se podívat na další informace a novinky, včetně nových teorií a prvního demo gameplaye. Jdeme na to. Discord v popisku. Na Gamesconu proběhl, ač malý, tak poměrně důležitý a zajímavý rozhovor s dvěma lidmi. První je Coralie Feniello, producentka Little Nightmares 2, která přispívá nyní i k vývoji 3. A druhým je Wayne G, herní ředitel Supermassive Games. Noví tvůrci Little Nightmares na otázku, proč si Bandai vybral na vývoj Supermassive Games, odpověděli, že odvedli skvělou práci při vytvoření Little Nightmares 2 Enchanted Edition, na které pracovali a Bandai řekl, hele, tihle cápci dělají fakt dobrou práci a navíc hodně dobře rozumí hororu a v důsledku jejich úspěšných titulů jako Until Dawn nebo The Quarry je vzali jako nové vývojáře hry. Tarsier se místo Little Nightmares chce pro změnu věnovat novým vlastním titulům a po zveřejnění prvního snímku, něčeho nového Tarsier, nemůžu říct nic jiného než kurva, vemte si všechny moje peníze! Ale tohle není Little Nightmares. Kámo, vůbec mě to nezajímá, vem si všechny moje peníze, tohle je bomba. Tázaní se taky zmiňují o kooperaci hry, která nebude lokální, ale pouze online na dvou odlišných zařízeních. Takže pokud chcete hrát local co-op na jedné obrazovce, tak máte smůlu. Odůvodňovali to tím, že by takhle hra ztratila určitou část atmosféry, což sice asi částečně chápu, ale hodně bych lokální koop osobně uvítal. Dále se jenom tak stručně zmiňují o tom, že puzzle budou více kombinované za pomocí kooperace a nástrojů, které taky budou moc slow a alone používat jako zbraně, potom zakoktali něco o tom, že se bude hodně šplat po žebřících. Taky mluví o tom, že se inspirují od minulých her franšízy, kdo by to byl čekal. Jdou poznat určité inspirace z konceptů minulých dílů, ale o tom jsem už mluvil v předchozím videu. Celkově se snaží vytvořit vlastní specifický a nový příběh, ovšem stále bude spojen pomocí různých odkazů a tajemství s celou franšízou a bude se pochopitelně odehrávat ve stejném univerzu. Každopádně to mě nenechává moc chladným a stále si myslím, že je zde obrovský risk toho, že se vytratí prvotní a hlavní myšlenka. Poslední otázka byla, jak dlouhá ta hra bude, na což neznali tvůrci odpověď, jelikož hra v Alfia bude ještě její dokončení trvat. První hra trvá plus minus 4 hodiny, když nevíte co dělat. Druhá hra trvá zhruba 6 hodin, když nevíte co dělat. No a když vezmeme průměrnou délku her od Supermassive Games, jako je právě The Quarry nebo Until Dawn, vyjde nám, že celá hra podle standardu tvůrců by mohla mít okolo 7 až 9 hodin hrací doby. Z toho mám taky lehké mražení, poněvadž původní dvě hry mají už při prvním průchodu dobře nasazený rytmus a věřím, že za to z velké části může herní doba taková, jaká je. Tudíž pokud bude trojka dlouhá, tak se bojím, že to nasazené tempo a rytmus nebude mít. K Supermassive Games se ovšem nějaké střípky minulosti Tarsier přece jenom pojí. Úžasný soundtrack Little Nightmares franšízy byl složen Tobiasem Liliou, který nyní složil soundtrack pro trailer. A pro úvod na začátku zmíněné audioknihy / podcastu. Obojí jsou to fakt bangery, no a Tobias prozrazuje, že se bude podílet na soundtracku do Little Nightmares 3, ale trochu jinak než doposud, z čehož můžeme usoudit, že se přidá k týmu a nebude už nejvyšší hlavou Audia. Pojďme se posunout dál, a to k samotným teoriím hry.
Ačkoliv to samotná producentka neřekla v interview, Coralie potvrdila, že každá část hry bude mít svého ikonického nepřítele. Čímž tak rozhodně nebylo i v předchozích hrách. No, zkusme si je aspoň nějak zatím seřadit a určit jejich primární nemezise. Po již tradičním, dramaticky tajemném a pomalém zoomování na zrcadlo se Lou probouzí v poušti na pokraji zapomenutého města Necropolis. Zde za malou chvíli naráží na holku Lone, se kterou se vydá na dobrodružnou cestu po zničeném pouštním městě. Tento úvod by mohl vypadat podobně jako úvod do Pale City v Little Nightmares 2. Pomalý, ovšem napínavý a atmosféricky nepříjemný. Pár lidí přišlo s teorií, že Necropolis by mohlo být staré Pale City. Ovšem v daleké apokalyptické budoucnosti, po velkém kolapsu. S čímž teda já osobně nesouhlasím, protože už od pohledu je architektura Necropolis o poznání starobylejší a jiná než v Pale City. V demu vidíme obranný systém, který známe z The Maw a The Nest, a tím životní esenci vysávající oko. Na první pohled nejde vidět nikdo skamenělý, konec konců oko vždy pohlcovalo jenom děti, že? Ne. Je tu vidět první dospělý člověk zabit tímto obranným systémem a je na něm něco podezřele moc znepokojivého. A to, že vypadá jako úplně obyčejný nezdeformovaný člověk s normálními proporcemi, což je něco, co jsme za celou dobu série neměli šanci vidět. Odchyluje se to od myšlenky. Ale je to dost nepříjemný pocit vidět v takovémto stavu dost možná normálního člověka v tomto pokrouceném a zvláštním světě. Ve skutečnosti toto oko nebylo strojem, ale skutečným okem obrovského mimina, které je nediskutabilně hlavním záporákem této lokace. Toto obrovské mimino umí svým okem vysávat životní energii jako oči v dymu. No a s tím se pojí jedna interesantní teorie, no a to ta, že veškerá energie vysáta těmito oči putuje a ukládá se jako energie pro tuto obrovskou stvůru. Samotné mimino nevypadá, že by bylo někým nebo něčím jen tak vytvořeno, jelikož se nikam nevejde a zdá se to být jednoduše fyzicky nemožné. Já si osobně myslím, že se jedná o symbolické stělesnění utrpení a ztrát životů malých dětí, trpících ve světě Little Nightmares, které se transformují do této podoby masivní stvůry, jež je dětskými životy tvořena i poháněna. Ovšem, je to pouze moje teorie. Další kapitolou bude fabrika, jež se velmi podobá prostředí v domu. Těžko říct si, co tato fabrika vyráběla, vzhledem k prostředí si to neodvážím tipnout, napište mi do komentářů, co by to mohlo být, abych měl lepší představu, děkuju. V této lokaci je rozhodně hlavním nepřítelem několikati končetinová kreatura, která dává ten pravý, nefalšovaný, na zádech mrazící vibes Little Nightmares. Další by mohl být zábavní park. Možná se ptáte, proč si myslím, že zábavní park je až po továrně a ne naopak? No na to vám odpovím, že já sám nevím, to pořadí může být kompletně odlišné a určuji ho na mém subjektivním pocitu. Zde už je diskutabilní, zdali jsou přítomní staří známí úhlavním nepřítelem, nebo je tady nějaký hlavní jedinečný boss. Třeba Ferryman, nebo někdo jiný, ale Ferryman. Protože by to jinak mohl být pěkně promarněný potenciál pro nějakou novou nebo už starou, děsivou a nevím jakou všechno postavu. Potom asi tohle, což je buď to již zmíněná fabrika nebo úplně nová lokace. No a nakonec zrcadlo. Zde si představuju velký a intenzivní boss fight přímo uvnitř zrcadla, přes která se hrdinové umějí teleportovat. No a boss fight s nikým jiným než s takovým nepříjemným punkerem, o kterém všichni moc dobře víme, že? Fascinuje mě představa o finálním boss fightu v zrcadle z Mirror Monster, jelikož nás zrcadla neukazují vždy takové, jací jsme na povrchu. A proto by ten boss fight mohl být hodně odlišný po fyzické stránce, stejně jako byl odlišný ve dvojce. Jinými slovy, celý boss fight by mohl jakýmsi způsobem reflektovat naše pocity, naše strachy a to, jací doopravdy jsme, nebo respektive jaký je Low a Alone. No a nyní ten podcast. Ten bych chtěl osobně popsat v samostatném videu, ale chtěl bych se vás tímto zeptat. Stáli byste o to, aby ho celý společně s pár dalšími lidmi kompletně předaboval a přeložil do češtiny? Pokud by byl obrovský zájem, který bych viděl u tohoto a minulého videa, tak bych to udělal, takže určitě dejte like a odběr a určitě sdílejte, pokud byste český dubbing podcastu chtěli. Ještě připomínám figurku, který je jenom omezený počet a až se vyprodá, nebude už nikdy k dostání, pouze na bazarech za zvýšené ceny. Taky mi určitě dejte vědět o dalších novinkách a informacích, se kterými bychom mohli nadále pracovat a postupně více a více dohloubky prozkoumat tento temný svět Little Nightmares. Vědět mi můžete dávat například na Discordu, kam se samozřejmě můžete i připojit. Nicméně tohle by bylo jinak pro toto video.
video vše. Tady máte jeden historicky korektní citát, abyste nemuseli věřit fejkovým na Instagramu. Dejte like, komentář, sdílení, odběr, pokud ho ještě nemáte. Připojte se na můj Discord server, který najdete v popisku. Ohromně moc děkuju svým členům, kteří mě podporují, zvlášť Semi, Heino, D4XD, Marvin Menik, Jiří Galeštok a Vincent, jste rizleři a máte mé srdce. A jo, zatím, nashledanou.